Dobrý den, jmenuji se Šárka Krňávková a v současné době pracuji jako výrobní technoložka ve farmaceutické firmě Synton už 5. rokem. Ke studiu chemie mě přivedla učitelka na gymnáziu, kterou věda velmi zaujímala, hlavně chemie, a dokázala krásně propojit teorii s praxí tak, že nás to všechny bavilo a zajímalo. A FCHVUT jsem si vybrala hlavně z toho důvodu kvůli její reputaci a také proto, že v době, kdy jsem uvažovala o výběru oboru na vysoké škole, tak byl zrovna poměrně nově otevřený obor medicínské aplikace. Získala jsem zkušenosti chemické napříč obory, od anorganické chemie přes materiálovou chemii až po biopolymery. A co mě v mé praxi nejvíce pomáhá, tak jsou to zkušenosti z laboratoří, protože v rámci své práce musím pracovat i v laboratořích, dělat funkční testy, takže díky tady těmto zkušenostem jsem schopná namyslet si ten výrobní proces v laboratorním měřítku, poskládat si výrobní aparaturu a sjet celou organickou syntézu od začátku do konce. Mou náplní práce je starat se o zaběhlé výroby z pohledu, že pokud je aktuální výrobní kampaň, tak řešíme operativně problémy, které nastanou. Dále je to revize výrobní a čistící dokumentace, potom zavádění a implementace různých nápravných opatření. A druhou částí je transfer výrobních procesů, buď v rámci tady pobočky, že spoluprovozu namýšlíme ten výrobní proces na naši halu, na velké zařízení, a nebo už jsem také transferovala projekt z Argentiny. A transferem se vlastně myslí namyšlení toho výrobního procesu na naše zařízení tak, abychom byli schopni dodat požadované množství s požadovanou kvalitou. Baví mě asi to, že to není stereotyp. Každý den ta práce je v podstatě jiná. Komunikujeme napříč odděleními od vývoje, kde se zabýváme chemickými reakcemi a co všechno na ně má a nemá vliv. Dále přes analytiku, protože na naší pobočce probíhá spousta různých analýz. A dále je také potřeba vědět znalosti z oblasti registrací, GMP přístupu a taky z oboru kontroly kvality. Vzkázala bych mu, aby se zaměřilo na své zájmy a intuici, aby se nebálo udělat chybu, a v případě, že by nějakou chybu udělal třeba ve výběru oboru, tak v dnešní době není nic jednoduššího, než ten obor nebo směr změnit, protože žijeme ten život pro sebe a ne pro ostatní.